Krásný den. S novým vstupem peníze podruhé. Včera jsme dělali energetické cvičení všichni společně, dnes si něco podobného zopakujeme a moc mě těší všechny vaše reakce, jak tady v téhle skupině, tak na YouTube. Vidím, že videa jsou sledována, že tahle oblast financí je něco, co vás zřejmě zajímá. Co dělám já, je, že si zkouším najít to video ještě a už ho mám, to je úžasné. Že si ho zkouším najít ještě na svém mobilu, abych viděla eventuálně vaše reakce. Krásný den, ještě nevidím, kdo mě zdravíte, protože na mém mobilu to mám vždycky se zpožděním. Krásný den, Báro, a díky za ten like, díky kterému se mi to podařilo najít bleskově. Oh, peníze. Než se vrhnu tady na tohle téma, tak bych ráda poděkovala moc všem, kdo jste přidávali za posledních měsíc a něco nové členy do téhle skupiny. Podařilo se vám jich dohromady přidat 620. A Kateřina Boháčová je výherkyní tady téhle publikace. Spojím se s ní po e-mailu, knížku zašleme. A jí se samotné podařilo přidat šest nových členů, takže díky moc, Katko. My se známe osobně, ale dlouho, dlouho, dlouho jsme se neviděli. Mám z toho radost, samozřejmě, že vás tohle zajímá a že to zajímá i vaše známé a jak se to ještě zlepší. Takže díky moc. Skvělá akce v tom, že jsme nejenom dosáhli 3333 členů v téhle skupině, ale když jsem se dívala dnes ráno, tak jich bylo už zase o 12 více a to je úžasné, to, že tahle skupina takovým tempem roste, je pro mě moje obrovská vděčnost tady za to. Je to pro mě krásné vidět, že tyhle prostředky jsou něco, co budí zájem a co podle reakcí, které se mi dostávají, vás někam posouvá. Krásný den, Ivetko, a krásný den, Lenko. Lucie píše, že se jí po dlouhé době podařilo trefit online vstup, tak to je super. Krásný den, Soňo, díky všem, kdo zdravíte. Jak se to ještě zlepší? Dnešní živý vstup je peníze podruhé, co jsem chtěla říct, na co jste se ptali včera v komentářích, je, že knihu je možno objednat. Knížku Jak se stát penězi, o které včera byla řeč, tu pracovní příručku, je možné objednat v rámci Česka u Jany Urbanové v Liberci. Můžete jí psát po Messengeru, anebo můžete psát mně po Messengeru, nebo mi můžete napsat na e-mail Excess Ivana, Excess je se dvěma C a se dvěma S, všechno je to dohromady, tým Excess Ivana, zavináč gmail.com a já to Janě přeposílám, všechny ty objednávky, které už se objevují od včerejška. Krásný den, Kateřino, a krásný den, Míšo, vás dneska je. Takže objednávky knížky v rámci Česka bude zasílat Jana Urbanová. Krásný den, Blanko. A pokud byste měli někdo zájem na Slovensku, tak včera mi Lenka Halásová říkala, že jich ještě pár má. Takže tam dávejte vědět Lence Halásové na její Messenger. A nebo můžete se ozvat a já jí to zase jí to dám vědět. Takže to jsou organizační záležitosti ohledně knížek. Ta knížka vypadá tady takhle pro ty z vás, kdo nevíte, jestli o ní stojíte nebo nestojíte. Je to vlastně pracovní sešit. Budeme z ní na těch webinářích, 10 webinářích, které budu facilitovat od 12. října celých 6 týdnů, každý týden dva. A budeme z ní číst a budeme dělat i ty otázky, které v ní jsou. Takže pokud o ní stojíte, tak si ji můžete objednat. A další záležitost, která se týká tady těchto webinářů, je to vlastně 10 celých hodin facilitace v oblasti financí. Ti z vás, kdo dělali Foundation, víte,
že ve Foundation jsou dvě kapitoly, které se týkají peněz a vytváření finančního vědomí a na závěr té druhé kapitoly je napsáno, pokud chcete otevřít oblast financí, dělejte opakovaně příručku, jak se stát penězi. Proto Gary Douglas vlastně změnil předpoklady tady, tvorby tady téhle série na minimálně 10 vstupů, protože čím častěji se k tomu vracíme a čím častěji otevíráme tuhle oblast energeticky, tím snadnější pro nás je tyhle věci transformovat. Tam, kde jsme se o to dlouho pokoušeli s mysli a nejrůznějšími jinými prostředky a nejrůznějšími jinými způsoby, a zřejmě spousta z nás přišla na to, že o tom můžeme přemýšlet, ale že tím se to úplně nehýbá. A ty nástroje v té příručce jsou vlastně, slouží k tomu stát se energií peněz. To znamená, odstranit veškeré blokády, které nám brání v tom proudit energii, jak do investic, tak k nám. Co když obojí tady tohle pro nás může být naprosto snadné? Co když můžeme přijímat peníze, aniž bychom věděli, odkud přijdou? Co když můžeme otevřít tak dynamicky tady tenhle proud přijímání financí, že už nebudeme mít nikdy problém s penězi? Co mně se děje za poslední rok je, a co neznám vlastně nikdy dřív, že už se nedívám na ceny, když přijdu do obchodu a něco se mi líbí, tak s tím jdu ke kase, až u kasy si uvědomím, já jsem se ani nepodívala na cenu. A to je výsledek té lehkosti s financemi, kdy v podstatě víte, že tohle pro vás už není problém. Víte, že tohle už pro vás není něco, o čem musíte přemýšlet, že tohle není už něco, co vám může nějakým způsobem zkomplikovat život. Takže jak se to ještě zlepší, zdravím Šárku až na jih Španělska. Díky všem, kdo už jste se připojili. Takže můžeme 10krát spolu nahlas dneska zase zopakovat tu otázku ze včerejška, tu otázku na vesmír. A jaký prostor to může vytvořit dnes pro vás, jaký prostor to může vytvořit pro vaše tělo a jaký proud financí to může začít otevírat ve vašem světě. Ta otázka je, pro ty, kdo jste se dívali včera, víte, pro ty, kdo jste se dnes naladili poprvé, můžu mít svoje peníze teď, prosím. Co když požádat o peníze, říct si o ohodnocení toho, kým jste, ne toho, co děláte, ale toho, kým jste a energie, kterou nabízíte světu, může být pro vás naprosto snadné. Všechno, co vám to neumožňuje, chcete to zničit a přetvořit. Kudem bedrá jedenou potom pok all night, shots, boys and beyonds. Co když už se nemusíte stresovat s tím, jak vysoko nebo jak nízko stanovit vaše ceny za sezení, vaše ceny za vaše produkty. Co když tady tohle pro vás po téhle sérii bude naprosto samozřejmé? Budete vědět energeticky, jak na to, budete vědět, která cena, která investice je pro vás expanzivní a bude vaše energie energeticky kompatibilní, bude odpovídat tomu, o co si žádáte. Nebudete v tom už nesmělí, nebude v tom už strach, nebudou v tom žádné pochyby nebo váhání. Prostě si dokážete říct za to, co poskytujete druhým, za tu energii, prostor a vědomí, kterou s nimi sdílíte. Takže 10krát nahlas, pokud jste někde, kde můžete. Můžu mít svoje peníze teď, prosím. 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 A ještě jednou do zásoby. Můžu mít svoje peníze teď, prosím. Je to pro vás jiné než včera? Je to pro vás stejné jako včera? Jaké je to pro ty z vás, kdo jste to dnes udělali poprvé? Jestli se vám chce na to reagovat, napsat mi, tak jsem na to zvědavá. Než se ozvete, tak co můžu prozradit k té desetidílné sérii? Tohle cvičení na ní dělat nebudeme. Tohle cvičení je zahřívací kolo a přípravka na to v podstatě uvědomit si,
že je možné s těmihle věcmi pracovat energeticky úplně jiným způsobem, než se přehrabávat v tom, o čem víme, že to nefunguje. Samozřejmě, že se v rámci té série budeme dívat i na konkrétní úhly pohledu a na konkrétní oblasti v té věci financí, kde jako je třeba tvorba cen, jako je třeba to, co jsme si přinesli z domu a to tam, kde fungujeme z toho, co jsme v podstatě biomimeticky napodobili, skopírovali od dětství, aniž bychom kognitivně vlastně věděli, že to přebíráme. Takže i na tohle se budeme dívat, ale velká část facilitace během té série obchází naši mysl a je energetická. Lenka píše, že to dnes cítí radostněji, tak to je super, jak se to ještě zlepší. Jak jasnou žádostí a požadavkem na vesmír můžeme být tady v téhle oblasti? Co když, a to je něco, co říká Gary Douglas, a to je něco, co jste mě možná, pokud mě sledujete nějakou dobu, už možná slyšeli, říct, co když přijímání financí pro vás může být tak snadné jako dýchání, nádech, výdech. Ani o tom nepřemýšlíme, vůbec nás nenapadne pochybovat, jestli se nadechneme za 5 minut nebo za chvilku. Nemáme strach z toho, jestli se nadechneme nebo ne. Je to pro nás naprosto automatická záležitost, něco, o co se stará naše tělo. A my víme, že dýcháme a v podstatě s tím počítáme. Co když přijímání financí pro nás může být opravdu takhle snadné? A já musím říct, že když mi to někdo řekl před 9 lety, tak asi bylo moje tělo z té představy vzrušené, ale že bych si to dokázala představit, tak to nevím, jestli jsem v tom měla takovou lehkost, že jsem si říkala, OK, tak třeba za 3 roky, třeba za 4 roky. Uvidíme, jaké to bude. Každopádně začala jsem si s těmi prostředky hrát a vím, že teď je to moje realita a vím, že už je to moje realita nějaký ten rok. Jak se to ještě zlepší? Jakým přínosem může být tenhle prostor, který se mi podařilo s naprostou lehkostí otevřít mě pro ty z vás, kdo by si to rádi vybrali ve svém vlastním životě? Někdo píše, dnes je to lehčí. Tak to je super, že se někam posouváme. Já se podívám na Bára píše, dnes je to lehčí. A Míša říká, mně se ta věta moc líbí. Ta věta chutná našim tělům, takže ne, nedivím se, že se vám líbí. A taky je to zdvořilá žádost, můžu mít svoje peníze teď, prosím. Nejsme na val prachy, by asi nebylo až tak expanzivní. Marfuše, že mrazí. Ženich a nevěstu. Teď je trošku jiná energie, ale my opravdu vesmír zdvořile žádáme o to, co může být naše. Takže jakou lehkost a jakou radosti můžeme mít. Lucie píše, mě teda až zabolelo v zádech a to jsou všechny ty energetické blokády, které budeme rozpouštět a na které se budeme dívat. Když jsou to záda, tak je to něco, co souvisí s minulostí, může to být naši předkové, může to být, pokud jsme rozvedení, ex-partner. A můžeme v momentě, kdy tady tohle budu facilitovat na té sérii, tak se díváme i na to, kde ta blokáda je, co konkrétního se tam děje, jakým způsobem se k tomu můžeme postavit. Pavlína píše, že jí to dnes už připadá mnohem samozřejmější, to je nádherné. A to jsou ty změny energie, které, když si představím, že jsme to vlastně dělali včera ve stejnou hodinu a dnes, 24 hodin a už je v tom energetický posun, jak obrovský energetický posun může nastat za 6 týdnů, když se tomu budeme věnovat celé 2 hodiny a ne pomocí jednoho cvičení, ale pomocí nejrůznějších energetických cvičení. Dnes i včera expanze radost, tak to je krása, to je taky paní, která už byla na 3denním body class a má za sebou vícero exces záležitostí. Dnes mi vesmír poslal $50, píše Katka. Tak to mám radost, já jsem dneska vstala a měla jsem taky nové registrace v e-mailu a úplně jsem si to nespojila s tím, že jsme včera požádali, protože já žádám energeticky neustále. Jak se to ještě zlepší? Tohle je něco, co v momentě, kdy to otevřeme,
tak nám to může přispívat neustále a ten proud financí směrem k nám a investic, které vytvářejí ještě více bohatství směrem od nás, může být naprosto snadný, pokud si to dovolíme, pokud to tak máme. Cítím radost, píše Sonia. Včera jsem dělala cvičení poprvé, přišlo mi několik objednávek. Dnes ráno bola z hlavy. Jsem přemýšlela, jestli to může být tak snadné. Takže nekomplikujme si to hlavou. Nesnažme se to zastavit. Po té sérii už to nezastavíte. Teď po nějakém jednom cvičení můžeme samozřejmě ty pochyby a ty obavy a taky ty mechanismy, které máme vbudované v našem systému, aby jsme nebyli příliš, aby jsme si toho nevybrali moc, aby jsme se neutrhli z řetězu, jsou silné a po pár dnech samozřejmě, že je možné po nějaké době znova začít o tom pochybovat, ale proto já dělám tady tyhle 3 dny, které jsou pro mě o hravosti a o tom v podstatě udělat malou ochutnávku. A už teď a máte do 12. října podívat se na to, jestli to stojí za to. Šárka píše, přišlo mi to hlubší a nabíjející jako na vlně. Takže díky za všechny vaše, za tu zpětnou vazbu. Takhle vypadají potom i ty webináře, kdy ale jsme na Zoomu, takže já vás vidím. A vy se vidíte navzájem, nebo vidíte jenom mě podle toho, jak se zapnete obrazovku, ale ta zpětná vazba je tam mega. Zajímá mě samozřejmě jednak energeticky, jak to působí na vás, jak to působí na vás těla a potom taky jakékoliv vaše dotazy. Tu sérii vytváříme společně, já už vím, co chci facilitovat, ale pokud bude třeba v některé oblasti to poupravit tak, aby to odpovídalo vašim potřebám, tak samozřejmě se tomu velice ráda přizpůsobím, protože pro mě je facilitace vždycky o tom, co bude maximálním přínosem pro vás a v rámci toho těch webinářů budeme dělat domácí úlohy, ale ty jsou taky pro vás, takže můžete mi je poslat zpátky, anebo si je můžete udělat, anebo se na ně můžete vykašlat. Není to základní škola, ale občas vám dám otázku nebo něco, na co se můžete ještě podívat v době mezi těmi webináři, aby jsme v podstatě zůstali, anebo ji pokládat v době mezi těmi webináři, abychom zůstali v energii financí. Jak se to ještě zlepší. Takže já se nebudu to dneska natahovat, přihlásím se vám zítra zase v 11 hodin a jaké by to bylo zůstat tady v téhle energii, která už se začíná otevírat a já cítím, že někteří z vás už, už jdou do expanze tady v téhle oblasti, co když to může být jednoduché a co když to můžeme podržet a čím díl jsme ochotní se navzájem v téhle energii držet a já chci být pozvánkou tady k tomu. Tím hlouběji to naše tělo uloží jako svou vlastní realitu a tím snadněji potom samozřejmě zůstaneme i do budoucna. Další věc pro ty z vás, kdo některé z těch, je to 10 večerů, takže je mi jasné, že ne každý bude moct se účastnit každého toho večera. Já vždycky ještě ten stejný večer posílám nahrávky. Takže to je možné dívat se na to ze záznamu. Míša se ptá, jak si požádat o peníze na kurz. Můžu mít svoje peníze teď, prosím. A v podstatě, jaké by to bylo tady tohle nekomplikovat, kolik objednávek může přijít do zítřejšího rána a kolik objednávek může přijít do kurzu. Já osobně, když vím, že chci se účastnit nějakého kurzu, tak si ho vyberu a v tom výběru je už rozhodnutí, že to vytvořím a v tom rozhodnutí, že to vytvořím, je už otázka na vesmír, hej, můžeš mi přispět, já si tohle vybírám, vím, že to bude přínosem pro mě, vím, že to bude přínosem pro spoustu těch kolem mě, nedělám to jenom pro sebe, vím, že mě to posune dál v tom, co jsem schopná facilitovat, jsi ochotný mě v tom podpořit, kde můžu být přínosem já a co může přispět mě. V podstatě z téhle energie nemusíme ty peníze vytvořit sami a můžeme otevřít to přijímání od vesmíru, který čeká na to, kdy s ním začneme komunikovat. Naše tělo čeká na to, kdy s ním začneme komunikovat.
Planeta nám přispívá a vesmír čeká na to, kdy se budeme moct přeskládat tak, abychom my byli v komunikaci a v přijímání od každé molekuly, když to takhle řeknu. My si myslíme, že jsme sami, my si myslíme, že věci jsou složité, věci nejsou složité, jenom jsme se natolik dynamicky odřezali od možností a od expanze a od tvorby, že nám to už nepřijde přirozené, ale je to naprosto přirozené požádat vesmír, vědět, že doručí. A ta lehkost s tím je možná, a co je třeba, je opravdu si to vybrat. V momentě, kdy my si to skutečně vybereme, tak to je, jako bychom strčili zástrčku do elektriky a už nejsme sami. Už nejsme ti, kdo to musí udělat, protože už jsme ti, kdo si dovolují tím být. Ta příručka se jmenuje Jak se stát penězi, neboli jak být energií peněz. Co když tady tohle je dostupné pro vás a všechno, co vám to neumožňuje, zničíte a přetvoříte to. Gudem bed ráděnou potom pok all night, shots, boys and beyonds. Jaké by to bylo vypnout hlavu tam, kde se vás snaží tady v tomhle zastavit a vědět, že to je něco, co může být vaše. S tím se s vámi dnes rozloučím a budu se těšit zítra na 11 hodin. Tohle mě baví a já vím, že mě bude bavit potom celá ta série, protože vím, že v momentě, kdy otevřeme tuhle oblast, tak si spousta z vás bude schopná vybírat mnohem víc. Že to pro vás není jenom o penězích, že je to pro vás o to, i o tom, čím chcete být ve světě a volby, které budete schopni dělat v momentě, kdy se tahle oblast financí pro vás otevře, jsou jiné, jsou expanzivnější a jsou tím pádem i přínosnější nejenom pro vás, ale pro každého, koho můžete inspirovat. Takže taky děkuju za otázky a za vaše reakce a uvidíme se zítra. Díky a krásný den. Pa, pa.